Říká se, že hádat se můžou pouze velcí přátelé. Ale nakonec je hádka soubojem dvou individualit. Lidi se nedokážou pochopit, i když vyjeví svoje pravé city. Mám dojem, že není možný, abyste nikomu v životě neublížili. Myslela jsem si, že se musím snažit, abych neubližovala lidem kolem sebe. Fakt jsem si to hodně dlouho myslela. Dobré ráno, děkuji, že jsi mi včera zavolal. Měla jsem hroznou radost. Napadlo mě, že ti něco musím říct. Taky bych se tě na něco ráda zeptala. Kdybys měl odpoledne čas, mohli bychom se někde potkat, Hachiko. Dobré ráno, Leilo, jak se vede? Vyspala jste se dobře? Ano. Nevzala jsem si ten prášek na spaní, teď mám úplně čistou hlavu. A opravdu? Tak to je dobře, protože dnes vás čeká velká spousta rozhovorů. Spousta? Ano. Ráno máme rozhovor tady v hotelu do jednoho ženského časopisu. A odpoledne jdeme ven s celou skupinou, rozhovor pro tři časopisy a dvoje noviny. Večer nás čeká natáčení dvou. Omlouvám se, že toho vyšlo na dnešek tak moc. Nahrávání se přerušilo jenom kvůli mé slabosti. To spíš já bych se měla omlouvat. Ale ne. Můžu se osprchovat? Máme ještě čas? Jistě. Kadeřnice a stylistka do hotelu dorazí až za půl hodiny. Co byste si dala k snídani? Objednejte něco u pokojové služby. Děkuji. Jistě. Ty jsi ho tady nechal schválně. Tehdy jsem zrovna měla volno. Po mnoha dnech jsem tvrdě spala v Renově obětí. Probudila jsem se úplně klidná, jako by ode mě někdo odehnal zlé duchy. To snad ne. Do rána v Renově bytě. Řekni mu, že ho teď nechci vidět. Hádám, že mu to Nobu určitě nevyřídil. Ten kluk není k ničemu, to je fakt. Je pro tebe tvoje pýcha tak důležitá? Jenom zpět dál. Jestli se mi ale nepodaří prorazit jako zpěvačka, asi se toho svýho komplexu vůči Renovi Strepnestu už nikdy nezbavím. V
vždycky se nechám takhle neuváženě strhnout, protože já Rena prostě miluju. Je to úplně snadný. Ale ty jahůdkový skleničky v lince nebyly. Nejsem takový blázen, abych věřila, že si Hači odnesla tu moji. Nemohla jsem snést pomyšlení na to, že se ta sklenice nakonec opravdu rozbila. Musím ti říct, že se vlastně rozbily obě dvě. Co? Řekl mi to Takumi. Těmito slovy, ta tvoje ženská je drsná, měl bys si ji hlídat. Hlídat? Když to Hačiko viděla, hrozně se rozbrečela a Takumi měl vážně co dělat, aby ji trochu uklidnil. Člověk by snad řekl, že zvypěnila a rozmlátila je dokonce schválně. Dvě skleničky se nerozbijou jen tak, že ne? Není teda divu, že se chtěla Hači odstěhovat bez rozloučení, chápu to. Tím spíš, že pro ní byly ty skleničky tak důležitý. A jestli si jí ještě řekla, že to je konec přátelství, bylo toho na ní asi moc. Ale co mám dělat? Já to tak nemyslela. A jak jsi to teda myslela? Já vlastně nevím. Ty si to vážně vůbec nepamatuješ? Ani to, že jsi utopila mobil ve dřezu? Promiň. Já vím, že jsi mi ho koupil ty. Asi jsem byla fakt nějak mimo. Jo, jestli ten mobil chceš, můžeme kdykoliv koupit novej. Ale vymazali se mi všechny uložené čísla a mailové adresy, sakra. Měla jsem si je někde zálohovat. Klid, většinu z té tvý hrstky známých znám i já. Chceš si je někam opsat? Prosím. Jasně. Mám vybitou baterku. Hned ho nech nabít, Maulo! Ne, už musím letět, omlouvám se. Dneska večer máte přece zkoušku, ne? Tak si napiš jejich čísla tam. Ale já bych jí chtěla zavolat co nejdřív. Tak za ní místo volání radši zaběhni. Hači má přece nevolnosti, ale je jako z konve, určitě bude doma. Bydlí v Shirogane. 302? Má stejný číslo jako Renův byt? Rene, hodně k nádraží. K nádraží Shirogane? Ale ne, jen k našemu. Musím koupit skleničky. Hodně jsem přemýšlela, ale nemohla jsem se zbavit pocitu, že jsem provedla nějakou hloupost. Určitě. Déšť nabíral na síle. A já z netrpělivosti doma zapomněla deštník. Touha vidět Hači byla čím dál silnější a silnější. Že by mi pašelo štěstí? Spoušť, která změní lidský osud, může někdo zmáčknout kdykoliv. Dobrý den, paní Ichinosawa. Odcházíte? Ano. Můžete mi zavolat taxi, prosím? Ale jistě. Kam to bude? Ke stanici Shirogane, děkuji vám. Nemůžu to najít, sakra. Mělo by to být někde tady. Má to být 20 minut od stanice, ale já se tu motám skoro hodinu. Promiňte. Hledám tuhle ulici. Netušíte, kde to může být? Musím se chovat normálně, jako by se vůbec nic nedělo. Hači si myslí, že stojím na Nobuově straně a že se dotkla mýho smyslu pro spravedlnost.
Má za to, že jsem nějaký vlajkonož spravedlnosti nebo tak něco. Ale já jí ukážu, že ať se stane cokoliv, bude tenhle hrdina vždycky stát po boku svý hrdinky. Promiň mi, Nobu. Před sedmou na stanici Shirogane, Sana. Promiňte, prosím vás. Chtěla jsem za někým v domě zajít, ale není doma. Mohl byste jí to dát, až se vrátí domů? Samozřejmě, slečno. A jméno a číslo bytu byste mi dala, prosím? Je to byt 302. Ale byt 302 je v současné době neobydlený. Nemáte náhodou špatné číslo, slečno? Renův byt má taky číslo 302, proto si to pamatuju. Určitě jsem se nespletla. Pane, pozor. Tady se kouřit nesmí. Nana Komatsuova? Nikdo takového jména tady bohužel nebydlí, je mi to moc líto. To nemůže být pravda, nastěhovala se sem nedávno. No jasně, žije pod Takumiho jménem, jak se jmenuje dál? A je Takumi pravý jméno? Neznám Takumiho pravý jméno. V bytě 302 bydlí Takumi Strepnestu se svojí ženou, nemusíte to dál skrývat. Ani pod tímto jménem zde nikdo nebydlí. Je mi to líto, ale musím vás požádat, abyste odešla. Ten chlap si určitě myslí, že jsem Takumiho faninka. A zrovna Takumiho. Ale byt 302 je v současné době neobydlený. Nenuť mě k drastickým krokům. To je přesně způsob, jakým by se mě chtěl Takumi zbavit. Musí existovat fůry lidí, kteří si najednou uvědomí, že udělali velikou chybu. A Hači žije v bytě, který má být úplně neobydlený. Je jako duch, který neví, že je vlastně už po smrti. Hači je žena, která už existuje jenom pro Takumiho a nenarozený dítě. Ty, Hači, tohle ti opravdu stačí? Cože? Ty se vdáváš? A seš v Jenáči? Máš hodně dobrý odhad. Neumím si totiž představit, že by jinak zrovna Takumi někoho požádal o ruku. Ale je to fakt Takumiho dítě? Asi jo. To dítě si nech, ale radši si s Takumim vážně promluv a rozejdi se s ním. To si jenom maluje, že se za něj vdáš a budeš až do smrti šťastná. Takumi všechno ví a je moc rád. A i tak si tě chce vzít? To je fakt neuvěřitelný. Ano, a proto, že to všechno ví a že tu celou situaci takhle úžasně vzal. Jsem teda divná, ale Takumi je taky dost divný. No jo. Co já vím, co je na světě divný a co normální. Takže se mnou si hlavu nedělej. Já stejně na rady moc nejsem. Nejsou si náhodou situace tvojí rodiny a ta moje v něčem podobné? Taky je klidně možné, že před tebou skrývali, co se mi stalo. Protože o mě třeba neměli vůbec chuť mluvit. Ale taky je docela pravděpodobné, že ti tou informací nechtěli ublížit. Já jsem si taky nepřála, abys to zjistil. Byla jsem si jistá, že mi to dítě budeš rozmlouvat. A proto jsem se rozhodla, že ti to stejně musím říct. A tvoje máma určitě taky trpěla a pochybovala, jako já. Ale stejně jsem si jistá, že tě nakonec chtěla vidět. To já přece vím taky. Nemluv se mnou jako s malým dítětem. Promiň. Tak bych chtěla vědět, proč si myslíš, že by bylo mnohem lepší pro všechny, kdyby ses nebyl narodil, jak jsi nedávno říkal? Já totiž nechci, aby se tak cítilo moje dítě, to bych asi nepřežila. Ale jestli tohle děťátko nakonec nebude Takumiho, tak to bude Takumi určitě špatně snášet.
Když bude dítě vypadat jinak a mít jinou krevní skupinu, určitě mu to přijde divné. Ale když na tom budeme tvrdě pracovat, potom i tak můžeme být šťastná rodina. Aspoň teda pevně doufám. Nebo jsem moc naivní? To asi jo. Ale mých řečí si moc nevšímej. Varuju tě, holka. Okolnosti jsou sice úplně stejný, ale situace se člověk od člověka mění. Musíš se řídit vlastní hlavou, jinak to nejde. Promiň. Kéž bych se já byl narodil tobě, Hachiko. Matka Shiničiho Okazakiho spáchala sebevraždu. Stalo se to krátce po porodu. Pravda o jeho skutečném otci je, bohužel, zatím obestřena tajemstvím. Ale kdybyste chtěl, zkusím to vypátrat. Je to soukromá záležitost, která se odehrála někde v zámoří. Ne, tohle mi na skvělý článek úplně stačí. Místo toho se zaměřte na zmizení Naniny matky. Moc vám děkuji. Ale pane Kudo, když se Blast nebude prodávat, tak vám články budou na nic. Jen počkejte, jsem si jistý, že nás čeká průlom. Ale nezdá se, že by s nimi chtěla Gaia natočit desku. Já je k tomu donutím. Ale deska se nebude prodávat. Lidi, co jdou po trendech, přitáhnou, ale odradí hudební fandy. A navíc zpěvačky... Najednou mluvíte jako hudební kritik. Veřejnost chce pořád to samé, nechápete to? Lidi baží po dramatu. Ale dnešní mladí novináři jsou sami ambiciózní znalci všeho. A to mě nudí. Svět, ve kterém má úspěch tak propíraná kapela, jako je Trapnest, je nudný, že to bolí. Moc rád bych dal tomu Fouňovi Takumimu pěstí. Každopádně, už se těším na zítřek. To budou všichni zírat. Ale nemá jít Serge do prodeje pozítří? Prodal jsem polovinu těch chuťovek televizím. Když jsem jim předložil svůj článek, hned se otevíraly peněženky. Tak vy jste nechtěl solo kapra pro noviny? Mým konečným cílem je zvýšit prodej časopisu. Ten investigativní žurnalismus nažaví zájem v celý zemi. A všichni po těch jejich fotkách jistě skočí. Vy jste sehnal jejich společnou fotku? Úžasný pocit. Toho dne jsem čekala na Hači před jejím domem až do západu slunce. Ale nakonec jsme se neviděli. Přijdu zase zítra, až půjdu z práce. Budu mít chvilku před zkouškou. Když se zeptám Yasuana její číslo, tak už se třeba nemineme. Neznamená to přece, že se už nikdy neuvidíme. I zítra je den. Promiň, že jsem tě tak dlouho zdržela. Jsem ráda, že jsme si popovídali. No jo, vy hospodyňky potřebujete pokec jako pes drbání. Neseď doma s hlavou plnou nenarozenýho děcka. Radši si vyraž do světa, to ti prospěje. Ale tady se vlastně nedá dělat nic, kromě nakupování a ještě lítání po doktorech. Proč nejdeš do nějakého kurzu? Najdeš si tam kamarádky. No jasně, tak hodně štěstí s kapelou, Shine. Podle mě to není k ničemu, i když se všichni snažíme jako blázni. Tak tohle neříkej. Věřím, že se Blast stane největší skupinou tady v Japonsku. Takže, madam, vytratíme se zase někdy z dohledu mužička a uvidíme se? Ano. Pořád jenom hrabe do strop. Dělá takovej rachot, že nemůžu spát. Už se těším na ráno. Doufám, že bude svítit slunce. Aha, promiň, ty jsi tady? Teprve 7? Před chvílí jsem usnul. Jak mám chodit do práce, když skoro nespím?
Cože, už od rána sjíždíš svoje vlastní videa? Ne, my jsme v telce, koukni se. To je bezva? Na 7. kanálu. Buď se, holku, takový kanál není. Dobré ráno, přeji. Ráno na 7. je tady. Byla objevena Milenka Rena, kytaristy slavné skupiny Trepnes. Sakra. Je jí členka jeho bývalé skupiny. Ta zanedlouho vydá první desku pod značkou Gaia. Je to zpěvačka skupiny Black Stones, Nana. Onoho osudného dne se přihrnuly hodně těžké mraky a já byla najednou hozená do světla reflektorů. Nestáli jsme na pódiu, ale v ringu. Ten pokřik a úsměšky mi pořád zní v uších. Sklapněte.